Včera, tedy 30. května, jsem vydal video a ano, předčasně, jelikož se naskytlo něco naprosto šíleného, co Tomas potvrdil nejen o speciálech a ano, mluvím tu o nových speciálech, taky o tom, že jsou i prej dopsaný, takže z toho důvodu jsem video vydal dříve, abych udělal tenhle recap, který otřásl na celý československý fandom, jelikož ty novinky jsou fakt šokující a z toho důvodu mi to vychází na dvě určitá videa, sice krátká, ale to nevadí. A ano, slyšíte dobře, tohle video je jedno z nich, první čas, když bych to tak měl říct, a ta druhá vyjde 3. května. A já to bez dalšího zdržování vykopnu tím, že Tomas napsal Bibli pro spin-off seriál Lady Dragon. Ten seriál, který měl vyjít nebo má vyjít, a nic kromě staršího loga jsme o něm nezjistili. Kdyby náhodou nikdo nevěděl, co je to Bible, ta Bible je forma jakoby scénáře, kde je sepsáno, co se v dané sérii nebo seriálu stane. Předem chci říct, že seriál je bude zasazen, neříkal bych, že ne tak dlouho, po události ze speciálu Shanghai, jak už z názvu vypovídá, hlavní hrdinkou bude Fey, tedy dračí Lady, podle českého překladu samozřejmě, ale v dohledné chvíli nevíme, kdy seriál vyjde, jenže je prakticky celá Bible sepsaná a evidentně nejsou sepsané scénáře, tak lze říct, že ještě dlouho potrvá, než seriál dostane zelenou na postprodukci jako takovou. Teď si sice říkáte, jak dostane zelenou, no to má, že sice napsal scénáře neboli psaní Bible, či speciálu, ale zatím seriály nedostali zelenou, což lze vypovědět, že sice speciály a seriál Lady Dragon vyjde a ne-li v dohledné době, což se může změnit. Další je speciální epizoda, odehrávající se v Brazílii. A taky je prý sepsaná, ale co mě osobně zaráží, nebo mě mate, je to, že je i spin-off Brazílie. Takže počkat, on vyjde, speciál tedy Miracles World Brazílie, a na to by vyšel seriál odehrávající se čistě v ději po speciálu, jo, tak šíleně to zní, a i tak se vší pravděpodobností to bude tak, a jelikož speciální epizoda, nebo tedy Miracles World Brazílie, vyjde až v roce 2025, tak speciál by vyšel až po roku 2027, což je sice můj názor, ale za to, ta produkce bude trvat dlouho, takže jo, tohle ještě není zdaleka konec, Tome sám uvádí, že celkově napsal a sepsal 7 nevydaných příběhů, bavíme se tu jak o těch seriálech, tak i o speciálech, no a jelikož on sám nemá tu moc všech projektům dát zelenou, aby se na nich začal pracovat, tak sám říká, že by se snažil o to, aby se na nich nebo alespoň pár začalo pracovat. Pořád berme na vědomí, že speciály a seriály jsou už napsané, to tomu dodá tu dobrou pomoc a nápomoc, aby se na nich začalo pracovat. A to je z tohoto kratšího informačního videa asi všechno. Další část vyjde 3. května, k 3. výročí na YouTube. Berte na vědomí, že další část bude v hodně teoriích a nehledě na to, tak bude obsahovat další důležitou novinku, kterou musím zmínit. Třeba děj odehrávající se v Tibetu, takže jo, máte se na co těšit. Pokud případně nejste na mém Instagramu, tak doporučuji, abyste se na něj mrkli a přidali, jelikož tam fakt vydávám informační videa, ještě než je zpracuju do určitého videa, nebo se následně můžete přidat na náš Discord server, který jako Instagram máte v popisku tohoto videa. Já ovšem budu rád za nahození odběru, pokud to teda ještě nemáte, a že ho nemá dost lidí, taky ocením feedback v podobě komentářů jako vaše názory a mnoho dalšího. A především i to sdílko, a také mě můžete podpořit finančně v podobě měsíčního přeplatného, což je členství, jako Aleš Čelikovský, který má úroveň mistra Mirákul. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.